bylo startováno, takže pětice Tripolis, Lamela, Gejzir, Lary a Heikal Mince vydala na trať dlouhou 4100 metrů. Čele do stihu. Je v tuto chvíli Heikal Mince. Dále potom Tripolis. Následuje Gejzir, Lary a Lamela. Oni mají za sebou první překážku ve dnu a čeká je trojice překážek na diagonále. Tu první velkou zeď mají za sebou, čeká je velký open ditch a následovat bude bullfinch. Bullfinch v tuto chvíli jako první překonává Heikal Mince. Na druhém místě téměř současně dvojice Tripolis a Lary, dále Gejzir a Lamela. Druhé stoupání v tomto dostihu na protilehlou rovinku. Živý plot, respektive série trojice živých plotů na protilehlé rovince. Heikal Mince stáje DDR Sisko s Petrem Tubou na první pozici. Lary ze Stéfarma Santos Hrbáčí s Jomě Pavlem každým druhým. Tripolis, dostihla tady Malá Morávka, Jan Odložil na třetím místě. Lamela se posouvá na čtvrté místo. V barvách stáje jezdecký oddíl Beňopie Jan Derich. A v tuto chvíli pole uzavírá Gejzir ze stáje Vinklárek Dešná s Jokem Marcelem Novákem. Třetí živý plot na protihlé rovince a v oblouku koně čeká bedna, poté se nám přistaví před tribunami na tribunním skoku a na velké vodě. Heikal Mince s Petrem Tumou stále na vedoucí pozici, Lary s jokem Pavlem Kašným na druhém místě. Koně točí směr tribunní skok. Heikal Mince, Tripolis, Lary, Lamela a Gejzir, ale zatím je pětice poměrně kompaktní poli, vodní příkop, Heikal Mince jako první, na druhém místě Lary, dále současně Gejzir, Lamela a Tripolis. No a koně čekají. Čele do stihu je dvojice Tripolis a Heikal Mince. Tripolis, Heikal Mince, dále dvojice Lamela, Gejzir a Lary Paramorusko. Velmi rychlé tempo v této fázi do stihu. Zahrádky, Heikal Mince opět v čele, Tripolis na druhém místě, dále Lamela, Gejzir a Lary. Rozestopy maximálně do jedné délky. V tuto chvíli vedoucí dvojice se malinko vzdálila. Koně půjdou opět na bednu. Poté na druhou diagonálu. Heikal Mince, Gejzir. Mezi tou vedoucí trojicí ještě Tripolis. Dále Lamela a Laris začíná ztrácet na vedoucí čtveřici. Velká zeď, velký open ditch, druhá překážka na diagonále. Tripolis a Heikal Mince, Gejzir. V tuto chvíli se Gejzir posunul dopředu, který nedávno, 15. června, tedy zhruba před měsícem, vítězil v Brně. Velký počín do stihu. Gejzir, Tripolis, Lamela a na čtvrté místě Heikal Mince, Lary ztrácí. Oni jsou v závěrečném okruhu. Mají před sebou poslední čtveřici překážek. Živé ploty na protihlé rovince a v oblouku před silou rovinou betru. A Heikal Mince padá na protilehlé rovince na prvním živém plotu. Lary ztrácí. Prosíme veterináře, aby se dostavil. A koně zatím máme v závěrečném oblouku.
Ve vedení je Gejzír ze stáje Winklára Kešna s Marcelem Novákem, tak pro Marcela Nováka a jeho kolegy ze stáje dnes asi velký den. Tripolis se ale ještě nevzdává, ještě bude chtít promluvit do boje o vítězství. Gejzír tam více vybočil, Jan Odložil s Tripolisem točil hodně při bariéře, ale stačit to nebude. Gejzír, Jokej, Marcelem Novákem, cíli první. Tripolis s Janem Odloženem na druhém místě. Lamila s Janem Derichem třetí. Larry s Jokem Pavlem Kašným má také dnešní čtvrtý dostih za sebou.